Tady je Tomáš Holčík na CESu, jsme u Remixu. Tuto krabičku jsme už v redakci měli, je to androidní počítač, který si můžete připojit k televizi. A je tam nadstavba, kde to funguje pomocí klasických oken, tak jako jste zvyklí na počítač. Tohle to je ale stará zpráva. Toto je tablet, zkrátka androidní tablet, ale s klasickým desktopovým systémem, tedy ten Remix OS jede na tabletu. Zatím toto je jenom prototyp, není to nic, co by se aktuálně prodávalo, ale toto je směr, kudy chce Remix pokračovat ve svých samostatných zařízeních. No ale pak další novinkou je toto. Ne konkrétně USB disk od SanDisku, ale tady toto je Remix OS na USBčku. Od 12. ledna si to budete moci stáhnout a stačí starý počítač, nemusí to být nic výkonného a prostě nabootujete Remix OS a můžete oživit staré počítače docela šikovným systémem. Je to zkrátka Android, ale používá se to normálně jako na běžném počítači. Takže pokud si chcete vyzkoušet Remix OS, už za chvíli si jenom stáhnete ISO na nějaké bootovací médium a můžete to zkusit.